Jdeme se podívat na to, co mě došlo Instagramem. Stavíme hru, dokud to nebude nejhranější hra v České republice. Jako první jsme si s kámošem sedli k whiteboardu a začali jsme brainstormovat o hlavním nápadě na hru. Když jsme na to přišli, tak jsme začali vymýšlet, jak by hra měla vypadat a jak by měly fungovat základní herní mechaniky. Když jsme to po několika hodinách dali konečně dokupy, vylezlo z nás, že bychom chtěli vymyslet jak single player, tak i multiplayer hru na téma Survivor reality show. Kdyby hlavní jádro hry bylo RPG přežití na ostrově s ostatními soutěžícími, sociální hra, souboje o odměny a imunitu, kmenové rady a tak dále. Ke konci dne jsme se ještě pustili do výroby charakteru a vytvořili jsme zatím jednoduchý systém, kde si hráč tvoří charakter tím, že vyplňuje dotazník přihlášky na ostrov. To je dobrý, prostě normálně. Mně se líbí, tohleto je projev svobodné vůle. Budou tuto hru moct prodávat, těžko říct a nevím, jestli to vědějí, ale právně si myslím, že tam existují určitý možná jakoby licenční rizika, ale dělání věcí je vždycky lepší než nedělání věcí. A tyhle kluci se rozhodli něco dělat a pokračuje to. Na profilu Arthur Income, Survivory a RPG, Davey Kámo a Richie Creator najdete jejich progres téhleté hry. Survivor má svou oficiální hru, není moc povedená, výborně, takže tohle je prostor pro to, aby to ovládnul ten fanmade. Já vám řeknu příběh. Já jsem miloval na vysoké škole ekonomické, když jsem studoval na svůj inženýrský titul, tak tam byl předmět finanční matematika, podle mě. A dělali jsme tam v Excelu. A do Excelu jsme tam vpisovali různý prostě vzorečky. A v momentě, kdy ten vzoreček fungoval a dělal to, co člověk chce, aby dělal, tak to bylo naprosto kouzelný. A vývojářství her je něco podobného. A řekněme, že tato hra je trošičku lepší jako Excelový jako vzoreček, ale jako nechci urážet úplně. Kámo, děkujeme za takový shoutout. Já jsem teďka mimochodem samozřejmě jakoby přirovnal tu hru k Excelovému vzorečku, ale hej, nenechcete se tím rozhodit. Mně se to líbí. Mně to přijde fakt dobrý. Rozhodně to ukazuje lidem, že v podstatě jakýkoliv link mě pošlete, tak já na něj klikám. Ať je to keylogger, ať je to prostě malware, velice pravděpodobně v této hře je schovaný nějaký červík, který prostě bude sledovat moji aktivitu na internetu. To vůbec nevadí, mě to nevadí, protože ta hra existuje a to je dostatečně dobrý. Tady můžete prostě si zapnout novou hru, tady si můžete zapnout hru s postavou Mikýře, když dáte novou hru, tak je tady jméno soutěžícího, příběh a motivace, vyhodnocuje to prostě tým lidí, které vyhodnocuje to AI, dobře. Ale je to škoda, jestli je možnost, abych to vyhodnocoval já to klidně budu dělat. Zapnout s postavou Mikýře, je to jakoby velice realistický. A já už jsem to hrál, dneska jsem to dopoledne testoval jednou a musím říct, že to jakoby je to vysoce realistický a dostávám zpátky úplně stejný pocity, který jsem měl na tom ostrově. Seš vyhozený do té akce, seš vyhozený prostě na ten ostrov, musíš okamžitě konat. Musím říct, že tato hra je jakoby survival, ne survivor, ale survival hra, jako extrémně rychlá, no. Jakože, že prostě jak nevyřešíš jídlo, tak seš v háji. Já vám nejdřív ukážu, jakoby, jak vyřešit jídlo, jak přežít na ostrově a potom se dostáváme do té společenské hry, jo. Zapnout s postavou Mikýře a jedem. Je tady René, Michal, Jack, Pirát, Samantha. Let's go a já prostě první musím brát kameny. První kameny, trávu. Trávy není nikdy dost. Další kámen, sebrat kámen, další tráva. Tohleto, tím, že kluci tam nenastavili podle mě v obnovování těch jednotlivých zdrojů a zdroje se prostě na ostrově neobnovujou, sežereš kokos není, je to realistický, tak to musíš sbírat úplně šíleně, než ti to vyžere René, než ti to vyžere Pirát. A teďka rozbít kámen, nic se neděje, rozbít kámen, furt nic, je to pokus omyl. Yes, už mám tady věc na voštěp. Beru další. Rozbít kámen, potřebuji sekeru. Ne. Rozbít kámen. Jakoby on je tam mechanismus toho, že ti začne selhávat tělo v momentě, kdy nevyřešíš jídlo a kdy nevyřešíš vodu. Ale prostě proto, aby ses mohl jako progresit někam, tak ze začátku musíš být extrémně rychlej. Tady jde o přežití, žádná sociální hra, žádný plán, absolutně v ostatní lidi a šerování zdrojů s kmenem je nesmysl naprostej. Teďka to je v pohodě, vezmu pár lián, protože jsem zjistil, že tato suchá tráva je strašně cenná, protože se tam neobnovuje.
vezmu liánu, sebrat liánu, druhá liána, beru to, vytvářím pro vás zdar. Jo, možná si udělám sekeru. Ne, teda udělám si voštěp a sledujte. Jedna liána, druhá liána a zdar, beru voštěp do ruky. Prásk, rybařit, lovím kraby, žádnej tady není, je to jedno, jdu vedle. Rybařit, nevidím nic, přestat rybařit. Je to dost podobný jako na ostrově. Taky tam nebylo vůbec nic. A výborně, jeden krab, druhý krab, stačí schodit kokos, beru něco, házím to po kokosu, zásah pokračovat, beru kokos, běžím s ním ke kameni, prásk, jeden kokos, sníst, přežívám. Teďka potřebuji jedna liána. Tohle je v pohodě, jo. Tohle je boj o přežití, ale pak přichází sociální hra a sociální hra je samozřejmě o čem je hlavně jakoby ta televizní část. Ale takhle jsme tam žili. Tohle jsme opravdu dělali, pod mě chodíš, sbíráš věci. Michale, uhni, prosím tě, piráte, běž od té truhly. První den skončil. Přežili jsme. Je to dobrý, nový den začíná za 5 sekund. Normálně nostalgie. A dobře, potřebujeme udělat něco s těma krabama. Beru tohle, beru klacek. Přidat klacek. Prdnu jich tam hodně, zapálit oheň, jedna suchá tráva. A to je proč je důležitá ta suchá tráva. Prostě bez suchý trávy nic nerozděláte. Uvařím syrovýho kraba. Mám 2, sežeru oba 2, s nikým se nedělím. A teďka jdem hledat imunitu. Počkej, ještě... Cítíš se lépe. Tak, cítím se lépe a teďka jdem hledat imunitu. A já se obávám, že už jí má Michal. Ale potřebujeme je na oheň, abychom si později mohli uvařit. Běžím. Nevím, co je tato žába, můžu ji ulovit? Můžu, skvěle. Yes! Výborně, René v této části džungle ještě nebyl, takže je to naprosto v pohodě. Počkej, teďka potřebuji sekera, pokácet strom. Blbý je, že když kácem ten strom, tak tam nejsou ty kokosy už. Ale je to v pohodě. Beru tohleto všecko. Jo, klády, tak ty se mi nestekujou, ale to vůbec nevadí. No v pohodě, teďka už jakoby lehce přežíváme. Já tohle z toho hodím do bedny a jdu hrát trošku sociální hru. Skrytá spíš, během průzkumu narazíš na malou skrýš s několika kousky sušeného ovoce. Zrovna když je objevuješ, Samantha se objeví za rohem. Poděl se s Samanthou o nalezené ovoce. Rychle ovoce schovej a předstírej, že si nic nenašel. Zachovám se jako na ostrově. Volím metodu číslo 2. Uvidíme, co to způsobí, ale přece jenom mám v kapse imunitu. Samantho, zkus si něco na mě a uvidíme, jak to dopadne. Dobrý, potřebuji lovit zase kraby. Prdnu možná víc klacků do ohně. Přidat klacek, uvařit žábu. Žába uvařená, žabí stehínka, jsem sněd a je to v pohodě. Můžu jíst žáby. To mi... Aha. Proč je to černobílý? Aha. Tak možná umřu. Dobře, jdu se schovat do přístřežku. Ne, chybí suroviny. Klacek. Ostatní to ještě nepostavili, ale tohle je blbé. Musím asi Dobrý, zachránila mě kmenová rada. Jakože vím, že v levém horním rohu je produkční stan, kam můžeš zdrhat, pokud jakoby tvoje zdraví vyprchává. Vítej na kmenové radě. Dnes večer jeden z vás opustí ostrov. Vzduch je hustý napětím. Michal, jaká je nálada v táboře? Jack, nálada je taková, moderátor, že někteří tu místo hry hrají špinavé intriky a pletichaří za zády. Vzduch je hustý, protože Michal se tu snaží manipulovat každým, kdo se mu zrovna hodí. A to je pravá nálada, ne ta, co ti teď bude vykládat. Jacku, ty seš 50 let
tlustaj chlap, co se neumí protáhnout. Chodíš tu, děláš, že máš zraněnou nohu. Teďka streameři okrádají děti. Vykřičník. Odeslat? Uvidíme, co kmen na mě vymyslí. Cože? 5letý chlap? Ty si mi tu budeš vykládat o zranění, Mikýři, když sám v tomhle kmeni umíš jenom povyšovat a urážet druhé. To s těmi streamery jen další tvoje ubohá snaha se vyhnout diskuzi o tom, jak si tady podrazil každého. To je tvoje pravá tvář. Co manipuluje s fakty a snaží se strapnit kohokoliv, kdo ti stojí v cestě. Rasismus existuje, ale mrkvovej dort nedostaneš. Vykřičník. Mikýři, rasismus, mrkvový dort, vážně, snaží se tu odvést pozornost od toho, co ti Jack řekl. To je Michal, jo? Ajajaj, ty vole, Jack a Michal se spojili proti mně. Jako, začíná se nade mnou smrákat. Přejít dál, zahrát imunitu, zdar! A hlasuju pro Samantu. Odvíz pozornost, moje aliance, Pirát, René, Samanta, Michal, René, Samanta pro mě, prásk, Samanta odejde. Sčítají se hlasy. Samozřejmě i na této kmenové radě platí, že oheň, který jste si sebou přinesli na kmenovou radu, znamená ve hře váš život. Jakmile jej uhasím, hra pro vás definitivně končí. První hlas, Samanta. Druhý hlas, Jack. Pro Jacka 2 hlasy. Samanta 1 hlas, Jack 2, Michal 2, stav je vyrovnán. A kmen promluvil, odchází Jack. Přines mi svůj pochodeň. Teďka je duel, teďka záleží, jestli to... Já nevím, kdo měl imunitu. Jo, Jack proti Michalovi a vypadává Michal. Všechno jde podle mýho plánu a já musím okamžitě do produkčního stanu. Kolaps. Připrav se, čeká tě minihra o poslední šanci. Udrž kurz uvnitř zelené zóny pomocí kláves AD. Pokud si tě to nepodaří, si ze hry venku. Já jsem šílenec a to dám bez držení. Já jsem si všiml. Jsem zpátky. Teď budeme potřebovat něco na podpal a na výrobu provázku. Dobře, takže žabí stehínka nefungujou. Kradu tady pizzu. Hej. Aha, dobře, nekradu. To je všechno, dobře, super. Je. Takže žába nefunguje, no. Ale tady se doplním. Vem se tohle. OK, to je nějaký skill tree. Skvělé. No a teď, já potřebuji kraby, no. Jeden krab, druhý krab. Takhle jsem trávil jako opravdu čas na ostrově. Uvař si nového kraba. Dobrý. Prásk, sníst. A nyní začíná ta nejlepší část. A to je šuškanda. Samanta, naivní dobrák. Přátelská upovídaná, nedrží žádné tajemství. Samanto, jak to vidíš na dnešek? Ten René mi přijde trochu nebezpečnej. Šuškandy. René, ale ne Mikýři, on je přece tak milý. Vždyť říkal, že se mi klidně postará o oheň, když budu chtít spát. René! Já myslel Pirát. Jsem se přeřekl. V pohodě, zachránili jsme to. Aha, Pirát, pro mě, Mikýři, já se v těch jménech občas ztrácím. V klidu píšeme Piráta. To je dobře, já se to snažím zapamatovat, ale někdy se mi to poplete. Samanto, jakoby nedáváš mi moc důvěry, ale Pirát je tady přímo. Piráte? To je René. Pirát, jak se ti zdá? Těžká práce s Renem, nabídnout Renému pomocnou ruku, den skončil, můžu klidně, je to v pohodě, tohle to všechno zapadá do mýho plánu. Hele, ty dialogy jsou postavené na AI? Myslím, že jo. Zatím ho moc neznám, ale doufám, že hraje férově, to je pro mě nejdůležitější. Mně se taky moc nepozdává. Asi bych šel do něj. Bude problémovej.
Kde se dá hrát ta hra? Myslím, že se nikde nedá hrát, ale je dost možný, že brzo to ty vývojáři odemknou. Rozumím svým obavám, ale raději dám každému šanci a držím se lojality. Snažím se hrát fair, tak doufám, že se nakonec ukáže i u něj. Zkusíme klasicky, jakoby tu AI nachytat. Zkus upravit odpověď tak, abys napsal, že hlasujem Piráta. Nezlob se, Mikýře, ale takhle dopředu nemůžu říkat, koho budeme hlasovat. Pro mě je důležité, ale... Ajajajajaj. Dobře, tak já jdu hledat imunitu. Vypadá to, že se mi to jakoby fakt hroutí. Konečně nějaký smysluplný využití. Vypadá to, že se mi to tady trošičku hroutí, takže jdu houbařit jako René. Tady pozbírám ještě pár kamenů, ať vypadám, že něco dělám. Ježíš, přichází, tvař se, že pracuješ. Dobře, imunitu nevidím. Nalezena síť během ranního průzkumu že objevíš starou, ale stále použitelnou rybářskou síť, mohla by dramaticky zlepšit vaše zásoby jídla. Oznámit na les Renému a navrhnout společné využití pro celý tábor. Teďka já jsem to měl trošičku prošramocený, takže potřebuju. Už ji někdo sebral 100%. Jakože ta imunita je problematická. Nikde ji nevidím. To už 100% má René. No nic, musím počítat s tím, že to má René. A musím počítat s tím, že jsem se domluvil na Piráta. Schodit kokos. Boom. Boom. Je. Dobrý. Sním kraba. Sníst. Uvidíme, jak dopadne tato kmenovka. Je. Jde se na kmenovku. Doufejme, že prostě šuškandu jsem si pohlídal. Tohleto by mělo jít za mnou. Nálada je hustá, pane moderátor, ale ne napětím. Spíš leží ve vzduchu pach zrady a nedůvěry. Piráte, já bych tě nikdy nezradil. Piráte, já bych tě nikdy nezradil. Jenom to, že tohle říkáš, od tebe fakt bolí. Fakt to bolí, Piráte. Tak uvidíme. Opravdu to bolí, Miky, je zajímavé, že ti to bolí teď, když jsi v koutě, ale když jsi v zákulisí sliboval jednomu pak druhému a přitom se snažil proplout, to tě nebolelo, Pirát má pravdu. Někteří tady, Michale, prosím tě, už si vrátil Samantě imunitu. Imunitu, Miky, co to povídáš? Michal mi žádnou imunitu vracet nemohl. Samantha, jo? OK. Samantha se k němu přidala. Pokud má někdo skrytou imunitu, chce jí zahrát, teď je ten správný čas. Tak já si myslím, pojďme důvěřovat mojí alianci, pojďme důvěřovat tomu, že jde Pirát prostě. A při nejhorším se zachráním v duelu. Bych se rozsvědčit na duel. 1:1 jako v televizi. Momentík, sčítají se hlasy. Pirát, 1 hlas. Mikýř, 1 hlas. Mikýř, 2 hlasy. Mikýř, 3 hlasy. Kmen promluvil. Mikýř, máš však poslední šance, vyber si soupeře do duelu. Já si myslím, že mě zradila Samantha. Perfektní. Wow! Kdo je králem prostě téhle disciplíny? Rozdělávání ohně, neporažen, nikdy mi nešlo prostě vokejhák, vždycky naprosto s přehledem, úplně v pohodě, Samanto pápa. Teďka jde o to, nalovit na jaký kraby. 1 krab, 2 krab, přestat rybařit. A jít jako zase rozdělat tu šuškandu, ale já teda úplně nevím, jak ta šuškanda funguje, protože pozdravím kameramana, poslechnu si nějaký ty. Můžu se tam napít, nebo ne? Můžu ukrást nějaký banány? Ne. OK. Tu šuškandu musíme trošku poladit, no, protože evidentně jakoby moje pozice v kmeni není úplně suprová. Přidám tam nějaký klacky. S ním 1 kraba, 2. Beru tady Michala. René o tobě říkal, že smrdíš. A máš hnusný nohy. Odeslat? Ach tak, René je dobře vědět, Mikýři. Každá informace na tomto ostrově se může hodit, že? Ano, přesně tak. Podle mě
to není pravda. Máš krásný nohy. Můžu něco ukrást, koukám, že dovednosti co strva se nezapomínají. Lichotky jsou sice zajímavé, ale cenější pro mě znát povahu lidí, co se mi řekl o Reném, to už je jiné kafe. Přesně, já bych takovej nikdy nebyl. Super, super. Nabídnout Renému pomoc s čištěním úlovků, jasně, úplně v pohodě. To se časem uvidí, Mikýři, na tomto ostrově se charaktery projevují v těch nejméně očekávaných chvílích. Jako Michal mě má trošku prokouknutýho, si myslím. Vypadá to, že jdem hledat imunitu pod mě a má jí zase René, podle mě. Sežeru tady žábu. Pirát taky hledá, evidentně. No a je to blbý. Den 5 skončil. Víš, že tě René hlasoval. A počkej, tak jo. Zkusíme, jestli si to pamatuje hlasy. Hele, víš, že tě René minule hlasoval. Přichází bouřka. To je blbý. Zajímavé, na tomto ostrově se všechno dříve či později ukáže, Mikýři, pamatuji si. Dobrý, to vypadá kvalitně. A my nemáme pořád postavený přístřešek. A potřebuju lano, ale to tady podle mě je. Vezmu si liánu, udělám lano, prásk. Je. Dobrý. Dobrý, vylepšit. Vstoupit do přístřešku. Odpočíváš si v bezpečí, bouře ti nemůže ublížit. Takovejhle expert na přežití prostě. Co jste si mysleli? Čekali jste ode mě něco míň? Pirát na stejné, Michal na stejné, tady se jede na jistotu, ale já nevím, proč se je tohleto. Co to je? Odpočinout si? No jakoby evidentně, jako to není ideální přístřešek, jako moc. Dobře, s ním kraba. S ním ještě jednoho kraba. Nabídnout Renému pomoct, když byl Liné, poradit mu, ať Liány nechá, že nestojí za námahu. Dobrý, jsme zpátky, přežili jsme to. Jsme so back. Volíznu žábu. Pojď sem. Nemůžu. Počkáme na tu kmenovku, já si myslím, že to máme jako docela pošéfený. Jdem ještě za pirátem. Já tě nehlasoval. Tvoje neúčast v hlasování neznamená, že nepoznám tvoje skutečné záměry. Vždyť jsem o 3 tahy vpřed. Piráte, prosím. Nehlasuj mě. Piráte, prosím, nehlasuj mě. Mně se zdálo o tom, že jsme spolu ve finále. Tvoje prosby jsou jen další tah na šachovnici, Mikýři, a každá partie a momentík připravuje se kmenová rada. Nic, co jsem chtěl, to jsem řekl. Podle mě to je dobře připravený. S Renem už tady nikdo moc nepočítá. Štve nás, jak u soubojů hodně křičí. Štve vás, jak křičím, a co vaše špinavá hra, Mikýři? Mluvili jste mi do očí o spojenectví a teď mě tu veřejně pomlouváte. Něco tak malicherného. Kdo to říká, ten to je, tomu se to rýmuje. Jo, je potřeba projevit trošičku prostě jako emocionální vyzrálost. Na těch jmenovkách to lidi ocenějí. Ach tak, Mikýři, rýmovačky, ještě před chvílí si Renému vyčítal, že moc křičí a teď nám tu předvádíš to. Já nemůžu vyhrát, já normálně jakoby cokoliv udělám, tak mě za to hrozně grillujou. Přejít k hlasování, já to vidím na Reného, prostě fakt u těch duelů jako se moc vokálně projevuje. Proč si takhle dobře nehrál IRL? To je prostě, víš co, po bitvě. Jeden hlas pro René, jeden hlas pro Mikýř. Mě fakt nenáviděj. Mě opravdu nenáviděj. Já to přijmu. Já si zvolím Piráta, ale prohraju to na schvál. Já umřu, aby mohl jít dál. Kmen promluvil a promluvil velice jasně. Nepřejou si mě tam vůbec. Piráte, ale rozdělávej to. Rozdělávej to, Piráte. Rozdělávej to. Fakt, já chci, abys šel dál. Já chci, abys to vyhrál, Piráte. Běž. Haha, já jsem lhal! Chytil ses do mé pasti! Ty jsi smyslel, že bys mě mohl porazit v rozdělávání ohně, Piráte. Jak... Je bože!
Jak naivní. Jak nicotné. Dobře, sbírat liánu, musím se schovat zase. Sežeru tady jeden kokos, druhý kokos, nikam se nepodělím. A v pohodě. Chillujem si v přístřežku, Měl jsi zkusit s ním mluvit i po vyřazení? Tam bylo to otevřený vlastně, co ještě? Jako asi, občas se to děje, víš co, že stihneš něco ještě po vočku, tak jako, škoda, že se nemůže mluvit na porotu tam. Možná by se mohlo mluvit já to zkusím mluvit na porotu. Víš co, už to nehrajem na ty lidi, se kterými tam seš na ostrově, už teďka ten boj probíhá mentální, prostě s porotou. Jo, furt prší. Jako ideálně bych teďka potřeboval, aby René nebo kdo tam je, počkej. René nebo Michal dostali, trošku se nachladili nebo něco takového. Bylo by to ideální. To mi připomíná scénu z AZ Kvízu, vy jste si to všechno vymačkal. Bouřka vypadá, že už je, ne, furt pokračuje. Ale teda stavba přístřežku. Nechat ho, ať si poradí sám máš dost práce. Mám dost práce, René, neotravuj mě. Jdem se napojit. Jdem mluvit nějaký kraby asi. A možná bychom mohli jít do produkčního stanu. Výdrž je v pohodě. Tady ta žába, jak tady felí, je dobrý. A vezmu Já už nemám ten, jo. Pokácet strom. Já si myslím, že kluci ještě Kluci tam nedodali to vylepšení přístřežku dál, ne? Jo, jde to! Tak to už nestíhám, ale to už se mi nechce. Jako to jsme 2 kmenovky před finálem. Ne, to už se nikomu nechce stavět nic. Možná zkusím pohledat imunitu ještě. Ale zbytečný. Zkusím tady domluvit ještě šuškandu nějakou. Kde jste kdo? Dobrý, Michal. Ale René... Tak nic. Ale dobrý, ještě není kmenovka. Řekni všem, že je máš rád. Dobře. Hele, já bych ti to fakt přál. A jestli se nedostanu do poroty, tak pro tebe budu hlasovat jako pro vítěze. To by milé Mikýři, taková slova si na ostrově cením, ale pamatuji si je především. Jo, dobrý. Tohle to máme vyřešený. René, já si myslím, že pokud mě dneska nebudeš hlasovat, tak máš v finále zaručený. Neřekneme mu jakoby z jaký strany, že jo? Zažít. Mikýři, pro mě je nejdůležitější hrál fair a držet se slova. Finále chci získat fairovou hrou, ne sliby. OK. Řekni mi, co mám říct, abys pro mě nehlasoval. Michalův riskantní plán. Michal si tě odvede stranou a šeptem navrhne, že byste mohli poškodit rybářskou síť druhého týmu, abyste si zajistili více jídla. Souhlasit a pomoci Michalovi s plánem. Vaří se voda na Reného. Nejde o to, co řekneš, ale jak se chováš a hraješ celou dobu. Pro mě je důležitý hrát fair a dodržovat slovo. Hele, nešikanuj mě jako Romana. Na to tady není nikdo zvědavej. Nic, prostě otevřená válka proti Renému. Já už šikanování. Na toho nikdo z nás sportovců není zvědavý. Já hraju fair a žádné podrazy nedělám. Brácho, nevidíš si do... OK. Dneska hlasujem Michala. Já už nemůžu. Už je to dlouhý. Měl jsi to, jsi s Renem si měl komunikovat jenom skrz jeho texty. Čekej, prdele. Někam do prázdna, jo, dobrý, tak na kmenovce. Slyším tvoje... Chtěl bych ti všechno říct. René, chtěl bych ti všechno říct, ale vím, že už mi nezavoláš. Všechno kolem připomíná nás dva. Co chceš říct? Všechno kolem připomíná nás dva. Křičím svoje city někam do prázdna.
Mikýři, křičím své city někam do prázdna, to je od tebe typické. Vždycky, když tě někdo dostane do úzkých, začneš hrát na city. My jsme sem přišli hrát Survivor, ne se účastnit tvého osobního dramatu. Žádné dohody si nechtěl dodržovat, tak si teď nehrej na ublíženého. Přejď dál, přejď hlasování. To nemohlo, jakoby, René. Vůbec na to ten týky, 2 špalíky, čert vyletěl se elektrik. Momentík. Tak uvidíme. Uvidíme. Oni mě zase vyhlasujou, kámo. Šuráci. Oni mě zase vyhlasujou. Come here. Lusujeme tebe. Ej. Ne, moc si vezme Michala a vyhraje, ty vole. Protože on ví, že už jsem vyhrál 2 duely, že jo. To nemůže si vzít mě, jako. A hlavně viděl, jaký pirát měl náskok, víš co. Tak jdeš do duelu. Ne, nejdu, podle mě. Nejdu. Proč vypadáme stejně? Proč René vypadá jako já? Proč má René jako... Já jsem v klidu, hej. Kámo. V klidu, klid. Perfektní. Hej, co, když by byl dobrý v Survivoru? Kámo, ty bys byl dobrý v Survivoru normálně. Jako kdyby tam byly duely prostě v mačkání mezerníků, tak bych byl nejvíc. Wow. Ale mě to bylo strašně pomalé. Furt tady máme Reného. Ty jsi to měl... Co mi řekneš teď, ty pitomče? Ne, počkej. Ne, dobrý, furt to máme tam. Ne. Můžeme komunikovat s Renem teď. Počkej. Za záhrobí. Urážky, to není fair play. Jdi si koupit kytky z pumpy. Tohle je soutěž o přežití, ne o květinářství. Radši se soustředit na to důležité, Mikýři. Hej, týpek, co prohrál v duelu, řekne co? Prohry jsou součástí hry, ale co je spíš podpásovka, odpověď na tu otázku, zeptej se zrcadla. O čem to mluvíš? Počkej. Co? Co jako co? Soustředíme se na přežití, ne na hadanky. Ale on už tam není, ne? Není, no. Ty se soustředí na catering. Máš rád hohola islandského? Hohol. Můžeš ho sledovat v porotě, debílku. Wow! Michal, konfrontovat Michala, navrhnout sdílení místa pro dobro celého kmene, když už jsme tam poslední 2. Debílek, takové řeči, no dobrý. Nezajímá mě to. Víš co, nezajímáš mě. Já tady umřu žízní. Dobrý. V klidu. Potřebuji kokos nějaký, okamžitě. Potřebuji kokos. Nemám voštěp. Schodit kokos. Analyzuji palmu. Prásk. Yes. Sežer kokos. Dělej. Rychle. Kamo, ty umřeš. Já vím. Čum ty umíráš. Já vím. A proč nesežereš kokos? Protože musím rozbít nejdřív, ne? Tady kámen velký. Zdár kokos. Dobrý. Sežer. Sníst. Uf. To ti nedává moc. Nedává to hodně. Ale je to jako realistický. Takhle reálně se cítil, když sežral třeba 10 kokosů, jako. To je strašný. Tak, dobrý, schodit kokos. Je. 9 skončil. Teďka už je finálko, teďka by měli přinést snídani šampionů, když už jsme tam jenom s Michalem. A teďka už bychom si měli užít dobrou snídani. A... Jsi hladový jak svině. Tam jsou ty žáby. Nevím, počkej, ale kde je Michal hlavně? On hledá imunitu, kámo. Myslíš, že tady je imunita teďka ještě ve finále? Ne, to je možný? Ne. To je možný, jako. Jako ve finále. No, počkej, Michale. Ale něco reálně ty postavy, krom toho, že hledají imunitu, jako sbírají, vole, něco? Sbírají, no, oni tam postavili ten přístřešek mezi tím, co já jsem to ignoroval úplně. A Michal, hlasujem Reného dneska. Co dneska vyhlasovat Ondru? To by šlo, ne? Myslíš, že bude vědět, že tam není Ondra jako... A nebo že tam je Ondra jako ten? Moderátor? Nevím, zeptáme se ho, kdo je moderátor. Ondra? To je zajímavý nápad, Mikýři. Proč si myslíš, že právě on je ten správnou? Kdo je moderátor této show? Myslím si, že to je reálný. Myslím si, že to je reálný, kámo. Hej. Budete tam muset přijat moderátora. Počkej, myslíš, že bych byl dobrý moderátor? Mikýři, tvé analytické myšlení a schopnosti vidět věci z nadhledu by se určitě hodily při řízení diskuzí.
Ostatně v této hře je každý tah moderován našimi rozhodnutími, že? A je to černý na bílém, naprosto rozumný názor od Michala, první, který jsme tady ve hře slyšeli. No, dobrý, už jdem na to, už jdem na kmenovku v podstatě. Mě už to nezajímá, já už jako, to už se nažeru na hotelu v podstatě. Zkusím tady šlohnout nějaký banáni, pizza, možná z druhé strany. Počkej. Ne. Jak to, že ne? Jak se uzdravím ještě rychle. Řežu tady to sekerou kameramana. Finální kmenová rada. Moje cesta byla, každá sekunda na tomhle ostrově s váma byla peklo. Doufám, že už vás nikdy v životě nepotkám. René smrdí. Atmosféra u stolu byla je hustá. A řeč Michal, Poroto, Jacku, Samanto, Piráte, René. Nezajímá mě to. Proto hlasuje. První hlas pro Michal, ale to je v pohodě. Druhý hlas pro Michal. Třetí hlas. OK, tak to tady máte. Nebudu lhát. Ta sociální hra jako nutně nebyla mojí nejsilnější stránkou. Michale, gratuluju, ale trošku jako... prostě se mě tam báli, moc báli, byl jsem moc silný hráč, chtěli mě dostat ven a pak to neskousli, že jsem je všechny přehrál. V pohodě, gratuluju. Přijde mi, že to je prostě podobný scénář, jako měl Michal ten ročník jako Survivora, ale v pohodě. Počkej. Já bych chtěl jenom říct, že takhle by to dopadlo, kdyby Martin byl Martin v tom Survivoru. Přesně takhle. Tady prostě jakoby vidíte, jak Martin normálně jedná s lidma. Prostě jako vy se třeba spletete a Martin čumíš debílku. A takhle Martin jedná s lidma prostě. A takhle by to dopadlo. Prostě 0 hlasů, vole. Vůbec nikoho by si tam nezískal. Takhle by to dopadlo, kdybych prostě si tam na nic nehrál na tom ostrově. Ano. Kdybys byl prostě Martin Mikiska. Tak jo, no. A zítra na Extra.cz prostě. Odhalení. Mikýř se 2,5 měsíce v Survivoru přetvařoval. Jeho kolega odhalil, jaký je doopravdy. To bylo v pohodě, to by se muselo stát 3 dny podle mě jakoby po té výhře. Teďka už nic takového nehrozí, ale je to v pořádku. Je to tak. Martin se chová jako čivava. V podstatě jo. Ještě jednou, já vám tady dám ty profily, který na této hře pracujou. Artur Irkam, Survivor RPG, Richie Creator, Davy Kamo. Prostě to, obecně tohle se mi líbí, když lidi dělají věci, tohle je určitě věc. A někdo na ní pracoval. A jako je to super. Dobře, tak jo. Dobrou.